Ahoj, já jsem Tomáš a chtěl bych vám ukázat jeden z možných způsobů, jak si můžete změřit svoji silovou vytrvalost. Cílem tohoto cvičení je provést 140 zhybů. Je jedno, jakým způsobem to bude, jestli to bude nadmat nebo podmat, anebo můžete taky obě dvě tyto metody střídat. Dále je zapotřebí provést 500 zkracovaček na břicho, 300 kliků a 400 dřepů. Je jedno, v jakém pořadí tady tyto cviky budete cvičit, avšak mně se nejvíce osvědčilo si všechny cviky rozdělit do 10 sérií, a to tím způsobem, že jako první pocvičím kliky, dále budou následovat přítahy, dřepy, pak zase přítahy. V téhle sérii si vlastně rozdělím do dvou částí, kdy v jedné budu cvičit přítahy nad matem a v té druhé části zase pod matem a nakonec potom budu cvičit právě ty zkracovačky. Dobré, takže pojďme na to teda. Můžeme začít. Thank you.
poslední. Tohle poslední série. Omlouvám se za přerušení videa, které vzniklo, bylo to dáno přístrojem, který toleruje dobu natáčení pouze do výše 30 minut. O této skutečnosti jsem nevěděl. V brzké době se budu snažit natočit opravné video, snad se mi bude chtít v nejbližší době. Výsledný čas byl tuším 29:45, plus minut pár vteřin, to teď není podstatné. Nejedná se teda o jeden z nejlepších časů, které u tohoto cvičení mívám. Vím, že se jde dostat i na čas 26:30 s mojí současnou fyzickou kondicí. Bylo to ve večerní hodinách po tréninku, takže ten výsledek nebyl nejlepší. Díky teda za zhlédnutí a snad tedy v opravném videu. Zase čau.